Prokop Holoubek je hostem dalšího On air. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj. Co si cestou jsem poslouchal? Já, cestou jsem, jsem poslouchal OK Kaja, taková zpěvačka. A pustil jsem si třikrát poslední písničku Mother's Nature's Beach. protože mě to hrozně nakopává v poslední době, tahle písnička. A tím, jak jsem mi hledal ve Spotify, tak jsem zabloudil cestou se sem, abych, <laughs> abych se díval do Vejzu. Jsem se díval. Co jinak ještě ty tak poslední dobu posloucháš? To jsem hlavně poslouchal furt dokola naše mástry e, nových desek, takže Moc hudby jsem noviny naposlouchal. No? To množné číslo je na místě, protože vy jste včera uh, vydali očekávanou desku, která se jmenuje, to mám to je dlouhý, nikdo se ti nebude smát, když budeš mít lidi rád, jestli to říkám správně. No ale do toho jste dnes vydali neočekávaně druhou desku, která se jmenuje Heal the World, konečně. Takže jsou to dvě desky, není to dvojalbum? Uh, jsou to dvě desky, určitě není dvojalbum. Schválně jsme chtěli, uh, protože nemám asi. Jsme se shodli na tom, že bychom nechtěli vydávat dvojalbum, nemáme ty koncepty dvojalb rádi moc, protože je to hrozně dlouhý. Tak jsme to vydali jako dvě samostatné desky. I tak má každá hodinu, ale... No. Jak je to vlastně teda ale rozděleno, že to není dvojalbum, nebo je to jsou, jsou úplně odlišný tématicky? Nej, nejsou odlišný tématicky nějak zásadně, ale... Uh, ale nějak nám k sobě ty playlisty takhle seděly, prostě tak, jak jsou. A my jsme totiž udělali strašně moc písniček a, a furt jsme si jako, furt jsme přemýšleli, co s tím, jak, v jaký formě to vydat vlastně a, a kolik těch alb a jestli i pička a, a alba. A, a jak, kdy to jako vlastně vydat, jestli počkat a pak jsme si říkali, že to vydáme za rok až a tak, jak jsme si říkali, že to zestárne ty písničky, i pro nás hlavně. No, a do toho ten covid, že jo, ta situace celá, nakonec jsme se rozhodli, že to vydáme takhle, prostě uh, rychle po sobě, no. Vaše poslední deska nebo předchozí, co byla předtím Give Masterpiece a Chance, byla vlastně uh, letní deska, která končí tím Pojďte ven, že jo? Pojď ven, Pojď ven, tím, no. pojď ven, tím, tím zvoláním. Uh, navazuje to nějak, uh, A o čem jsou ty témata těch desek, mají nějaký um, leitmotiv? Uh, my jsme se bavili o leitmotivu, který by se dal Možná schrnout větou: pojďme se domluvit. <laughs> a je to vlastně. Je to asi víc jako deska zabývající, nebo jsou to desky víc zabývající se společenskými tématy, některé písničky. Pak jsou tam písně, které se vydávají vyloženě do lesa na houby, takové jako přírodní, a, a pak i o lásce. No. <laughs> Já jsem to slyšel teda teprve včera, je tam strašných písniček zatím na, na rychlé vstřebání, ale mám co aspoň poslouchat na dovolený. Ale zajívaly mě tam písničky i názvy uh, Láska není švédský stůl no. a Bombony a klid. Uh, jak vlastně dneska vznikají ty témata a těch písniček, dáváte to, to nějak dohromady nebo nosí to už jenom Petr nebo dáváte to nebo nosíš něco ty? Vždycky nosil texty Petr a jsem a, a tam mu někdo z kapely řekl přání nějakého tématu, které, který by měl zpracovat. Někdy se to podařilo třeba u písničky Bujon, protože Marketa měla přání, že by chtěla písničku o jídle. A tentokrát je to, myslím, písnička uh, Láska není švédský stůl, mi včera Petr psal, že je na přání ano, to hrubou. Ano, přesně tak, na přání, no vidíš to, tak ty to, ty to víš líp. Uh, no, takže sem tam přijde nějaký přání a vlastně teďka tentokrát jsem jeden text přinesl já poprvé. s jsem na Rampouch, ta písnička. Ty jsi zmínil ten bujon, to je vlastně z první desky Čekání na robota, to bylo rok 2010, tuším, jste vydali první robot, 2007, promiň, ano, vlastně, 2007. Uh, tam ta deska byla ještě taková dost jako minimalistická, hodně techno, Málo textů, kromě třeba toho bojonu, jsem tam nějaký ahoj, mám tě rád, líbíš ano. se mi a tak dál. Byli jste spíš ještě ostýchavější tehdy na nějaký větší proslovy? No, možná... Já si, já si nemyslím, že ostýchavější, ale spíš jako by jsme to takhle chtěli, že to má být spíš taneční hudba. No? Jsem tam s nějakými s nějakými slogany, nebo vlastně větami třeba, které spíš jako rytmicky tam fungují v té písničce, protože Petr vlastně předtím spoustu let měl projekt Muzikant Králíček, ještě stále ho má, takže ve kterým jako dělal rozsáhlé texty i, takže si myslím, že ta, ta ostýchavost nebyla spíš jiný přístup. No a teďka, teďka se to, teďka to tělo, co se týče množství textů. No. Vy jste tu novou desku s Ondřejem Měškem, který je, nebo u něj ve studiu, ve studiu Jámor, který je spíš známý tím svým jako noise přístupem, vůbec hlukem a tak podobně. Vy jste spíš elektronická kapela, chirurgicky přesné syntiákové zvuky. Jak to jde dohromady? No, my jsme to vlastně, my u něj vždycky mícháme, všechny desky jsme u něj míchali, natáčíme si to vždycky sami někde, tentokrát jsme natáčeli s to s Jirkou Novotným v Brně a no Ondra je vlastně, to je dobrý, že vlastně on je jiný, eh, eh, on má, on vlastně tu hudbu, my jsme asi jedna z mála elektronických kapel, která, který míchá a má na to takový jako svůj pohled, eh, ta elektronika je pro něj pořád ještě si myslím, i on to sám tvrdí, jako, jako neúplně probádaná jako z pohledu uh, mixera. A no tak jsme kamarádi, takže se nám s ním dělá dobře a, a je, to, je to fajn, no. <laughs> vy s Petrem jste vlastně takový jako jádro té kapely, samozřejmě nejste tam jenom vy dva, ale Tomíno Keller přišel později. Uh, Markéta, ta tam zase není celou dobu, takže vlastně dá se říct, že vy tvoříte tu osu té kapely od začátku. Jak se proměňuje, proměňuje váš vztah v těch letech v Midi lidi, mezi Debou a Petrem? Uh, jako nás dvou s Petrem? Jo, jo. No... Uh, já nevím. <laughs> já si myslím, že je to fajn. Jsme kamarádi, jsme kamarádi už přes 20 let. Jako už předtím jsme byli kamarádi dlouho, takže... Uh, já nevím, jak se pro vlastně hezky. Už to víte oba. Já jsem rád, že jsme tak dlouho spolu, jako takhle, já to jako beru tak, že jsme parta čtyř. Uh, sice chvilku tam někdo nebyl a tak, ale vlastně je to důležité, že jsme jako všichni čtyři. A, a, vlastně trošku to považuji za zázrak, protože jsme vlastně letos si náhodou uvědomili, že už jsme spolu 15 let jako kapela. Což jako považuji za zázrak, protože jsme amatérská kapela, Uh, protože se tím jako v, vozovkách neživíme jako primárně a jako vydržet amatérskou kapelu dělat 15 let není uh, zvláštní, že všichni máme spoustu dětí dohromady a tak, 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 si myslím, že vlastně ten vztah musí být hezký, aby to tak dlouho vydrželo, tak si myslím, že je to fajn. Vy působíte oba dost tak jako uh, optimisticky veselé, trochu potěuchle. Uh, hádáte se někdy uh, s o něčem s Petrem jako nějak výrazně? Hrozně. Jo, vážně? Někdy jo, no. O co? Uh, oblbosti. <laughs> myslím si, že si jako většinou ideově rozumíme, máme stejný humor, podobný humor a tak, ale někdy prostě tak normálně, prostě nedorozumění, šumy, ego a tak a občas z toho vznikne nějaký jako nějaká hádka, ale myslím si, že se máme tak rádi, že jako nikdy to nebylo. Uh, takže bychom se už spolu nechtěli bavit nebo tak. Nebo točit, točit, točit třeba další dvě desky po sobě? Uh, jak si myslíš? Jak to... No teďka vydáváte dvě desky po sobě, no, že jo? No, Takže no, jako no, právě. Spolupracovat. No. Uh, když jsem zmínil tu první desku čekání na robota, ta byla, to byl takový jako docela velký třesk vlastně na té scéně, protože dlouho tady nebyla elektronická výrazná elektronická kapela v Česku. E, nebyl tam ale vlastně výrazný hit, ten přišel hnedka na další desce a e, to byla písnička Pokoj, která vlastně byla taková rádiovka a do ji slýchám často třeba na rádiu jedna. Překvapilo vás to, že najednou máte vlastně v úvozovkách rádiový hit, nebo jste to dělali cíleně? Překvapilo. E, no, nedělali jsme to cíleně jako rádio i hit, takže to bylo fajn. Překvapení, ta písnička rezonuje. Rozhodně je to příjemnější než hype kolem písničky Rád vařím, který pak vznikl, kterou už třeba... kterou, kterou jsme udělali vyloženě jako takovou uh, blbost jenom, srandu a pak se to s náma neslo dlouho, že to po nás lidi chtěli hrát. My už to ani nehrajeme, takže už nás ta písnička vůbec ani nebaví, ale... No. takže třeba po, pokoj je v pohodě. Nicméně váš úplně největší hit, myslím, je písnička, na co nesmí zapomenout z třetí desky. Ta má na Spotify půl milionu přehrátí, nějakých 540 tisíc, což je jako opravdu hodně vlastně, na, jako na Spotify český kapely, myslím, že je docela dost. Uh, alternativní kapely v vozovkách nebo indie popový, jak chceš. Uh, to je, pokud vím, tvoje písnička, že jo? To je vlastně, to se udělal celou sám? Hudba, hudbu jsem dělal já a Peťa má text a zpěv, takže to spolupráce, no. Čekali jste, že to bude takový hit? Ne. To, ne, vůbec. Nebo já teda to... Eh, já to nikdy nedokážu odhadnout vlastně moc, co bude hit, tak eh, ale... to eh, totiž vznikla úplně v posledním týdnu míchání. To byla taková jako prostě tak to jako rovnou přišla ta písnička a tak nebyla v původně v plánu ani na desku a najednou tam byla. No, a najednou jako má takový úspěch. No. Já jsem tu písničku slyšel potom i v reklamě, ale byla tam bez zpěvu, teda jenom to pískání. No. A myslím, že to vlastně není úplně jediná písnička, co jste měli do reklamy. Jaký k tomu máte vztah? Neměli jste někdy nějaký jako blok třeba, nebo nějaký uh, rozpor mezi tím, jestli jako Doors měli, jestli dát písničku do reklamy, nebo ne? Uh, no, my jsme řešili, že jsme těch nabídek dostali víc a uh, vlastně, když jsme řešili, uh, tak jakoby s čím bychom měli problém, tak jsou to třeba cigarety, alkohol, na který už ale stejně nejsou jako teďka reklamy a nebo jako e, vlastně nic, co nám jako ideově nějak vadí životně, jo. ty věci, ale jako prostě byla to deli, teda, nevím, co tady můžu říkat. Vidně e, to, vidíte, jo. to <laughs> Tyčinka deli, jo, což jsme měli od dětství rádi a tak proč ne? <laughs> um. Ty jsi založil v roce 2010, tam, to, tam patří ten rok, agenturu Bumbum Bum Satori. Co vlastně znamená to jméno? Mě to vždycky připomínalo nějakou hlášku z manga komiksu. Neznamená nic, jako je to takový, je to takový rytmický název. Mně se líbí slogany, které mají dobrý rytmus. Tenhle pro mě má dobrý rytmus, zároveň Bum bum znamená, vyjadřuje asi nějaký bubnování, a Satory je pro mě e, důležité slovo, protože jsem to několikrát v životě zažil. E, ten e, stav, nebo aspoň mám pocit, že jsem ho zažil, a vlastně přišlo mi to tak jako dobré, to spojení. No. Co je stav Satory? E, stav Satory je prostě, já neznám přesnou definici, ale e, že prostě seš v tu chvíli, v tom čase, v nějakém místě naprosto přítomný, e, a uvědomuješ si, nebo spíš možná ani... S... Já se do toho nechci pouštět, do té <laughs> To mě zajímá, pokračuj. Ne, ne, ne. <laughs> Dobře, Bum Bum Satori Agentura má kolem 80 interpretů z Česka, Slovenska, nebo aspoň na webu a měli jste to takhle. to furt platí i, přes, i po covidu? No to se různě mění. Tam byly... někteří už se rozpadli třeba kapely, někteří se, jsme to, nedávno jsme to, myslím, prořadili celkem. Někteří zahraniční třeba zase změnili jinou, jako my jsme zastupujeme pro Českou republiku, někteří zahraniční nebo pro nějaký... na mikrofon. pro nějaký teritorium, ale tak to jako kolísa mezi 50 a 80, pro nás je víc agentů, takže to tak... Uh, pábu moc neodcházejí od nás kapely. Takže. Já jsem viděl, že na webu pořád máte ještě Young Fathers, což je vlastně skocká tripopová slovná kapela. To je ten případ zahraniční kapely, kterou zastupujete pro Česko? Fud ano, pracujete? Ano, pro Česko a Slovensko. No. Vy jste Young Fathers tady měli ještě předtím, než vlastně z nich byly hvězdy, potom hráli na Rock for People, dostali cenu Mercury. Jak jste se vlastně dali dohromady? Jak jste se seznámili tehdy? Uh, já jsem je úplně náhodou objevil v nějakém playlistu, ještě když měli teprve vydaný EPčko a napsal jsem jejich tehdejšímu agentu, ani neměli ještě ani agenturu, ale jimu, jejich manažerovi, se kterým se kamarádím od dnes. A který byl vlastně do, do, poslední desky i jejich producent zároveň, který je objevil někde na, na předměstí Dublinu, nebo kde. A, a vlastně jsou jsem mě... Takže... No, no. Jo, jo no. jasně, ano. a, tak, a vlastně jsem je Jo, ne, tak no. Dublinu, ale počkat. Jsem z Lienburgu. Z Lienburgu, jo. A no, tak jsem mi napsal a domluvili jsme se, že sem přijedou, protože jsme dělali s Tominem uh, jsme dělali sérii e, klubových večírků Ich My a tam jsme je pozvali. Přiletěli, zahráli ten den ještě i na Majalesu v Českých Budějovicích. Byli úplně no name, ale byli tak jako boží naživo, že jsem si říkal, že jsem to viděl a strašně se mi líbily ty IPčka. Tak jsem si říkal, že to jako že to vlastně nechápu, jak to, že nejsou ještě objevení, no a vlastně chvilku potom už byli. Ano, potom vlastně spolupracovali s v Attack, dostali se na Mercury, jejich asi tři písničky byly v druhém Trainspottingu, vlastně, že jo? Jo. A, neuvažovali jste někdy o spolupráci, nechtěli jste zkusit přizvat k něčemu, nebo se to? Ne, to mě ani nenapadlo teda, musím ne -no. říct. No. Zastupujete tedy asi 80 lidí, jak se to dotklo třeba agentury nebo interpretu? Jak se to dotklo e, vaší agentury to, co se teďka dělo poslední rok, že se nemohlo hrát, vlastně dalo se to nějak udržet, nebo museli jste se věnovat něčemu úplně jinému? No, úplně se to dotklo vlastně 100%, protože koncerty nebyly, takže jsme se každý věnovali něčemu jinému, co umíme a, a, každý z agentů má ještě jako nějaký jiný příjem, takže prostě jako nějak jsme to přežili, tak jako neskrachovali jsme, protože, jsme, protože nemáme jako nějaký strašný investice peněz a, a já jsem třeba, mě to vlastně něčem se hodilo, protože uh, jsem se finišoval vlastně práce na večerníčku, byl jsem na příběhy, kam jsem dělal hudbu, což byl jako šestiletý projekt a, a ten měl vlastně premiéru letos v lednu a celý ten rok se fakt jako dodělávala ta věc, takže jsem vlastně byl docela rád, že mám čas hlavně na to. No. K večerníčku se ještě dostanu, chci se ptát ještě na jednu věc. Ty seš kromě toho, že hraješ midi lidi, tak jsi taky manažer midi lidí. Není to někdy trochu schizofrení? Je. <laughs> jak se to promítá do praxe? No, je to takový, že... Mm, že jako... Jak to říct, jako by ten manažer u těch kapel někdy je takový uh, hromosvod, jo? Že vlastně... <laughs> uh, když už jako není na koho, tak se se nadává na manažera, že něco podělal. Což jako je těžší, když já jsem tam přítomný. Nadáváš někde na manažera, že to podělal? No, jo, no, jako, tak, jako, co mi zbývá, no? Tak, ale jako, zase je dobrý to, že máme úplně všechno 100% pod kontrolou, že tam není, že tam není nějaký moment, který by nás jako překvapil v to, že nás někdo někam do něčeho nutí z nějakého důvodu, protože Střás tam jako cítí peníze nebo úspěch. Jako, takže vlastně my si děláme úplně, co chceme, jako úplně stoprocentně pod kontrolou to máme. A to je pro nás vlastně důležitější, no. Kromě, důležitější. Promiň. Ty kromě agentury si taky byl v roce 2001 u toho, kdy v Brně vznikal klub Fléda, ano. Byl jsi přímo jeden z lidí, kteří vlastně nějak iniciovali ten vznik, že jo, pokud se nepletu. Byl jsem, no, byl jsem vedoucí Kina teda na začátku, mm -hmm. jako by té sekce, takže uh, byl jsem přímo u toho, no, a pak uh, já jsem tě přerušil, promiň. Ne, v pohodě. Já se chci zeptat, jak vlastně, jak to probíhalo, když ten klub vznikl, protože dneska je to jedno z nejdůležitějších míst české koncertní klubové mapy. Je to opravdu jako legenda. Nedávno jsem mluvil s Matějem Rupertem, který říkal, že to považuje za svůj nejoblíbenější klub v Praze, eh, V Česku, promiň, v Brně. <laughs> v Česku. <laughs> no. A jak to vznikalo? Jaká byla jaká tehdy konstelace? Uh, no, uh, je, je to má to takový bizartní začátek, že vlastně ten člověk, který to založil, což je Ludva Ivančík, tak původně mu bylo nabídnuto majiteli domu tento prostor, protože on měl sérii squashových center, takže mu to nabídli jako na další squashové centrum. A on, jakož byl milovník filmů, tak si řekl, a v Brně bylo pouze jedno artové kino, tak si řekl uděláme tady artové kino v podobě kavárny a kina. A vlastně tak to původně vzniklo, v Fleda, kde byl vlastně kdyby se spodíval na program před těmi 20 lety, tak tam bylo 80% kino a zbytek byly koncerty, ty byly jenom o víkendu. No a postupně jak, jak známost toho prostoru rostla, jak se rozkříklo mezi kapelama, že vlastně jsou tam dobrý koncerty, tak, tak to poptnalo, až nakonec kino bylo v min, jako v menšině a teďka už tam není vůbec kino. A, a, ale vlastně bylo to relativně úspěšné artové kino. Bylo to v svého času, to mělo... E, druhý největší návštěvnosti po ARu pražským, vlastně jako artové kino. Takže, takže to jsou okolnosti toho vzniku. No. Původně kino vlastně byla Flare. Jenom abych, jak bych vysvětlil, abych vysvětlil, jak se mi tam dostala ta Praha, to mě, že bych byl takový pragocentrista, on Matěj říkal, že je to jeho nejoblíbenější klub v Česku, přestože vlastně žije v Praze, tak jo, to, jasně. tak, tak no. to tam vloudilo. Samozřejmě Brno, ty už tam ale nefunguješ teďka. Už, se, už Deset let, no. Tam si založil vlastně do Bumu no. tak už tam nejsi. Jak se ten klub podle tebe za těch 20 let proměnil a vlastně, jak se proměnila celá ta brněnská scéna? Já myslím, že Fleda to ustála ten vývoj velmi dobře a vlastně se z toho klubu, který se tak jako proměňoval z toho filmového klubu na ten klub postupně, z začátku se to všichni učili dělat, ten jako velký klub a, a tak teď už je to jako vyloženě profi klub na, na evropské úrovni, jako se vším všudy, včetně týmu a technického vybavení a tak dál. E, s, prostě se skvělým programem z dramaturgy. E, myslím, tím jakoby v úrovni těch jako vel, velikosti těchto klubů je to úplně špička. A e, a vlastně klubová scéna v Brně se proměnila tak, že tam je toho, za těch 20 let přibylo tolik prostorů, kde se dá hrát Fleda jako vznikla v době, kdy jich zas tak moc nebylo. Uh, takže uh, je tam mnohem větší konkurence, je tam vlastně, což je dobře, protože je tam velký tlak na kvalitu tím pádem a je tam obrovská, nebo před covidem jsem měl pocit, že tam je vlastně úplně obrovská nabídka, skvělá, od, od experimentálních věcí menšinových úplně free jazz noise až po velké popové koncerty. Vznikly tam další sály, ještě větší sál Sono třeba a tak. Takže ano. Brno má skvělou klubovou scénu, myslím, jako... Je tam kam chodit, opravdu. Když jsme na kousty to Brno, často se zmiňuje brněnská scéna. Je to podle tebe terminus technicus, nebo je to nějaká novinářská nálepka, která vlastně nemá platnost? Já myslím, že dneska už nemá platnost. Že to je něco, co Uh, co uh, třeba jako v určitým žánru, uh, v nějakém období, v nějakým, když prostě uh, se navzájem velmi ovlivňovali tím, že jak, jak bylo, jak, jako byl, jak ty mikroscény byly tak uzavřené, protože prostě se nedalo v třeba v těch 80. na přelomu 80. -tých, 90. -tých let tak cestovat, jak se vzájemně ovlivňovali, byla tam silná jako nějaká uh, silné provázání na divadlo nebo experimentální divadlo a zároveň na vlastně skladatele třeba současné vážné hudby a tak, takže se to tam tak jako to tam možná bylo poznat v tom zvuku těch kapel tehdy, ale myslím si, že dneska už nějaká brněnská scéna, která by byla měla nějaký jako signifikantní prvky rozeznatelný, si myslím, že už nic takového neexistuje asi. Myslíš si, že něco z toho, co tam bylo třeba v těch 70. 80. letech, já nevím, Progress, Dunaj a tak dále, ty kapely, že něco v sobě nesete, my lidi, že něco z toho v sobě mají? Nebo, nebo, je to vlastně úplně jiný zdroje a úplně jiný vesmír? No já to úplně nedokážu posoudit, jestli to, jako to možná spíš někdo jiný by mohl říct, jestli to tam cítí, ale my, my ty kapely máme rádi, jako na kapele Dunaj. Kapela Dunaj patří k našim nejoblíbenějším kapelám, asi. A, nebo v době, kdy existovali, tak určitě jsme ježrali a takže to tam možná nějak bude. Dělali jsme i nějaký, dělali jsme i vlastně písničku. Uh, jsme předělali od Dunaj. Pardon, já jsme s nimi kamarádi, takže uh, no, tam asi je a zároveň. Uh, jsme vlastně, já, můj, můj, já jsem moje kolegyně, vynikající, skvělá, bohužel uh, už není mezi námi, Lenka Zogatová, která byla jedna z takových jako uh, zásadních lidí pro tady tu scénu v té době, tak, uh, tak vlastně jsme spolu seděli v jednom kanclu na flédě, uh, takže uh, pořád tam k nějakým ovlivňování docházelo a ale jestli je to nějak slyšet v naší hudbě, to nevím. Když jsme u těch zdrojů inspirací, pokud vím, ty jsi vlastně ale úplně v hudbě začínal vlastně de facto s Folkem, s Honzou Žambochem, jste měli nějakou kapelu, dneska on má skupinu Žambochy. Turistiáku. No. Ano. A nějakou první písničku si napsal snad ve třinácti, to byla no. asi taky s kytarou předpokládám. No, to byl, já jsem pak hrál v, jako v řadě několika big beatových nebo až jako noise rockových kapel a takže, no, jako... A takže začínal si u folku opravdu vlastně? Začínal tá, jsem... Táborák? Ano, je to tak, že jsem chodil do turistáku a, a tam e, jsem byl v jedné družině a v druhé byl Honza Žamboch a, a, ten hrál, spolu jsme hráli, já jsem hrál na flétnu, on hrál na kytaru a spolu jsme skládali nějaké písničky a, a e, první věc, co jsem asi uměl na kytaru, tak bylo něco od Nohavice nebo Karla Plíhala, takže... E, takže no, takhle jsem jako začínal dělat hudbu s někým. To je vlastně sranda. No. Dneska často na podium máš basu. To je 30 let. No, nemládnem. dneska často na podium máš basu, takže vlastně struny nástroje ti nejsou úplně cizí, ale přesunul se hodně o těch kytar k Vlastně, že jo? Jak se ten vývoj odehrál u tebe? Tak asi logicky nějak, že jsem nebo takhle, já jsem se úplně, já jsem to úplně nepřehodil, já jsem jenom přidal ty synťáky, pořád používám ty kytary rád a e, měl jsem vždycky rád prostě popové věci, byl jsem už jako od, jako raný ranný puberty jsem byl velký e, fanoušek Depeche Mode a a i Razor a Pešo Boys, tady těchhle těch kapel, takže e, logicky pak, e, když pak přišla nějaká taková Revoluce v uvozovkách taneční hudby v těch 90. letech, tak mě to chytlo a, a zjistil jsem si, na co se to všechno dělá. A ve chvíli, když jsem na to začal mít i nějaký peníze, tak jsem si ty syntíáky začal kupovat, protože to miluju, ten zvuk. Seš purista, kupuješ si vintage syntíáky. My jsme se o tom trošku bavili před natáčením, ale. No, nejsem purista. Já jsem si koupil ty vintage synťáky vlastně v době, kdy ještě nebyly jiný, teďka už jsou jako klony nový a tak, takže uh, sice už jakoby v té době vlastně relativně vintage byly, ale byly to pořád jediný analogový synťáky na trhu v těch nultých letech, když jsem si je kupoval, takže uh, ne, ale nejsem purista, koupil jsem si i nějaký digitální nebo i nějaký klony dokonce jsem si koupil. Dáváš přednost teda opravdu tomu hardwaru, tomu, co máš tomu staršímu, nebo vlastně VST, nebo je ti to úplně Obojí. Je mi to jedno. Mám rád hardware, protože uh, jednak ty stroje, zvlášť když jsou jako 30 plus let starý, 40 let starý, tak má každý trochu jiný zvuk uh, a většinou špinavější, tak to mi tam vyhovuje na tom a zároveň už za tu dobu, za ty desítky let vlastně mám Uh, mám úplně svalovou paměť jako na ty synťáky, takže se zavřenýma očima a tam dokážu udělat zvuk rychle, okamžitě, než něco myší kroutit na VSTčku, uh, takže když potřebuji nějaký konkrétní zvuk a dokážu ho, vím, že ho dokážu dostat tady z těch synťáků, tak to radši udělám na tom, ale mám moc rád i VST, mám rád celý digitální prostředí, mám rád Ableton, jako vůbec tady ty programy, třeba Ableton je program, díky kterému můžou existovat byt lidi, díky kterému vlastně on byl jeden z těch impulzů na začátku, pro, pro to, že jsme si rozhodli založit kapelu tohoto typu. Předtím jsme měli x kapel, který zahráli jednou repertoár na koncertě, improvizovaný a už nikdy ho znova naopakovali. Takže vlastně technologie umožnila vznik tyhle kapely. Ty jsi zmínil, že jsi dělal večerníčky, dělal jsi taky filmovou hudbu, vlastně Protektor, že jo? s Markem najbetem jste dělali několik filmů, polský film. A jak jsi se vlastně dostal k tomuhle? To nějak vyplynulo? No, vyplynulo to tak, že Petr Marek je filmář a tady v tom prostředí se pohybuje, učí na FAMu. A, a takže, takže zná filmaře, kteří když věděli, že dělá hudbu, tak uh, ho oslovili, uh, Marek Nyberg ho oslovil původně jenom jeho na film Mistři. No a těch, těch dob se to táhlo. Jako s Markem Najbrtem vlastně spolupracujeme pravidelně doteď. poslední film jsme s ním dělali Prezident Blaník, ale nějaký seriál, na včera jsme se domluvili, že, že, budou, že do nějakého seriálu od nás budou mít písničky. A no, to už se pak rozkříkalo, že jsme jednu dobu museli dokonce i odmítat, že těch nabídek bylo hodně a nestíhali jsme vůbec. A Teď bychom to při covidu zase rádi uvítali, kdyby to bylo a zase to nebylo, ale tak, jako, tak to Normální. Ale jako uh, od těch mistrů to vlastně jde. Ty jsi říkal v nějakém rozhovoru, že uh, ty písničky, ta hudba, kterou dáváš do vlastně do filmu, jsou uh, původně skladby, které jsi psal pro midi lidi, ale většinou je odmítli, protože jim přišly moc infantilní. Ty nápady, je to tak? Je to tak. No, <laughs> jo? Je, je, no bo, infantilní je takový jako uh, příliš pejorativní slovo. Možná, že to tak bylo, ale jako, možná jsem to někde řekl, to slovo, spíš jako je to takový dětský, no, tak infantilní vlastně, no, tak jako, že je to tak. Že to mě překvapuje, protože ne, že by my lidi byli infantilní, ale vždycky jsem tam vnímal takovou tu, v první řadě, tu hravost. Takže kde, kde jsou, kde je hranice v té hravosti u my lidí? Máte to nějak jako pojmenovaný pro sebe? Spíš pocitově, jestli na tom nějak shodneme. No nemáme to pojmenovaný nějak definovaný, tu hranici. Někdy i třeba teďka na, na nový desce, na té druhé, uh, Hildoval konečně písnička Papa, která je ode mě, která jakoby už uh, podle mě se po té hranici pohybuje, občas za ní jemně přepadává, ale uh, je tam prostě. <laughs> Petr na ní udělal text a nakonec tam je na té desce. No, ale já jakoby jsem měl období, nebo no občas se mývám, kdy to chrlím, jako tady tyhle věci, nevím prostě, kde se to bere, a, tak asi jsem jako nacucenej strašně z dětství jako tady hudby, takže. Taky vím, že si vlastně fanoušek Petra zkoumala. Nejen, no ale hodně, my, my mám moc rád, no. Který no. vlastně psal hudbu k těm legendárním večerníčkům Maxi Pesfík a vlastně všecko 70. 80. let. A, Skvělý solový desk. Ano, ale navíc byl taky fan hudby, no. že jo, pochopitelně. No. No. A nicméně, tak mě vlastně napadlo, jestli nejste uh, trošku s Petrem takový jako vonianských zkoumal v naší generace. Nenapadlo ti to někdy? Ne, to, to, to mě nenapadlo. To bych se ani nedovolil jako si jako, jako takhle přemýšlet, ale uh, to asi ne. To mě nenapadlo. Mluvil jsi o večerníčku Mlsné medvědí příběhy, což vlastně byl velký projekt. Tam předpokládám se infantilní v uvozovkách nápady asi hodily, Jaká to byla práce? Práce snů? Úplně. Uh, to. To, to vlastně, to přišlo úplně tak, jako perfektně to do sebe zaklaplo, že jsem měl plný šuplík téhle hudby a, a přišla tahle nabídka a, a nikdo z kapely na to nějak nereagoval a já jsem <laughs> prostě jim poslal ten šuplík a, a rovnou to do sebe zaklaplo a takže e, mě se na tom dělalo strašně dobře, protože prostě jsme si sedli hrozně s režisérkama i s producentkou a e, ten večerníček je úplně skvělý, strašně mě to se líbí, jak je to celý vytvarně udělaný scénáře, všechno, všechno se mi na tom líbí. Já jsem úplně jako uh, vděčný za to, že jsem na tomhle mohl spolupracovat a vlastně třeba s, jako myslím si, že skoro nic nikdy nevyhodili, jo? což mi teda ode mě, jo? což jako fakt si to sedlo parádně a dneska zrovna mám sraz s, Skáčou Káčou Karhánkou na nějaký další její projekt, uh, to mám dělat hudbu, tak e, vlastně je to úplně skvělý. No. Já jsem na to narazil, protože e, moje dcera se na to koukala, měla puštěný večerníček a naraz já říkám, tady hrajou midi lidi. <laughs> Pak jsem se koukala ty tulky a pochopil jsem, že ano, že tam opravdu hrajou midi lidi. Ten večerníček má být přeložený do 16 jazyků nebo něco takového jsem slyšel, včetně čínštiny a islandštiny. No, teď už je to asi mnohem víc jo? Ještě. No, je to. Já jsem dostal teďka nedávno nějaký výpis a jsou tam země jako Argentina nebo jako, je to šílený. To tam jsou to, i písničky, jako, že jo, vlastně. Jako, jsou že... tam i písničky, no, to... Slyšel to, jsem slovenský, nebo? právě ne? že ne, hrozně bych to chtěl slyšet tady v těch jazycích, jako mandarinštinu třeba, <laughs> nebo tak. To, doufám, že se k tomu někdy dostanu, Jdu se muset jako... Ono se k tomu nedá dostat, že tam vlastně, se ne, ty se nemůžeš podívat na ty stránky těch televizí v odsaď, jo. Stejně jako se nemůžeš ze Slovenska podívat na Dčko takže musím si zařídit nějakou jako proxy server nějaký, abych se na to podívat. Protože mě to hrozně zajímá, jak to zní, ty písničky naspívané. No. Ale teďka bude vycházet v červnu, 15. června, anglická mutace, kterou jsem vlastně celou jako dělali, jsme dělali my. Uh, jsme to míchali s Ondrou Ješkém vlastně, takže tu máme pod kontrolou, ale ty ostatní ne. No. Já to vím, že ty jsi studoval fakultu výtvarných umění na ČVUT, na, na vysokém učení technickém v Brně, ale předtím uh, jsi vlastně původní profesí lesník, že jo? Je to tak. Jak no. se dostal k lesnictví, co tě na tom zajímalo? Uh, no příroda byl můj zájem paralelní s hudbou od, od dětství velký, takže já jsem byl takové uh, dítě trošku, jsem se, uh, mě, myslím, já jsem z začátku mě dostal na sídlišti a mě hrozně nebavili, Uh, takové ty sídlišní půdky a války, boje o moc. Uh, v 80. letech to jako bylo hodně drsný a já, já asi nejsem úplně průbojný, takže jsem se začal vydávat jako za sídliště někam do lesů a chodil jsem si tam jako s Atlasem a poznával jsem a pak jsem jako zjistil, že mě to fakt celý strašně baví a, a exceloval jsem dopisů na základce, tak jsem se rozhodl pro tohle a Vystudoval jsem to, pak jsem dělal dva roky lesníka s Honzou Žambochem, který to tam má taky vystudovali, tak jsme byli spolu dva hajní, měli jsme spolu revíry. A, takže jsme i skládali písničky v té době spolu a, a, na to strašně rád vzpomínám. No a pak jsem si řekl, pak mi v jednu chvíli jsem měl jako 20 nebo 19 a říkal jsem si, tak, tak, jako, a tam jsem měl pod tu skupinu těch, těch jako lesních dělníků, který který si jako nebrali servítky s takovým malým klukem a já jsem říkal, a tohle ještě budu dělat dalších 40 let. Budu <laughs> Tak jsem říkal, ne, tak ještě jako zkusím vystudovat vysokou školu, tak jsem šel na fakultu umění a, a, a pak už jsem se k tomu nevrátil, no, ale jako teď jsem třeba vážně ve chvíli, kdy začal covid a fakt nebylo jako zřejmý, jak se to bude vyvíjet a tak, tak jsem jako chvilku vážně uvažoval, že prostě možná mi nic nezbyde, jinýho a třeba se do toho oboru vrátím, no. Ostatně ty DJuješ pod DJským jménem Myslivec, že jo, já. což vlastně na to je na to odkaz. A máš pořád tu přírodu jako nějaký, že tam jdeš a skládáš tam ty písničky, nebo, nebo pak se radši obklopíš těma drátama těma čudlíkama a tvoříš to takhle? Já to mám rád obojí, já mám rád všechno, i, i ten, i ty dráty, i tu přírodu. Tím, jak mám malé děti, tak s nimi chodím do přírody uh, pořád, co to jde. Protože ty mají rádi taky. A, a, a vlastně mě ta příroda inspiruje. Nahrávám si často i zvuky. A příroda je prostě. My jsme taky příroda, jo? ale jako prostě venku je to skvělé. No? Ale zároveň mám rád, když se zavřu ve studiu a, a, a můžu si tvořit. No. Vy jste vydali desku, nebo vlastně dvě, teď se začíná zase opatrně koncertovat, do toho, do toho si promotér, jak to jako vidíš, bude křest, tak jak to vlastně vidíš jako promotér, jako organizátor koncertů, to, co nás čeká třeba v létě na podzim? No já to, já se to neodhaduju vůbec ráno, a odvažuji moc odhadovat, protože v loni jsme všichni jako měli jasno v tom, že podzim prostě proběhne a... a na základě toho, jak probíhalo léto nakonec to prostě dopadlo, tak jak to dopadlo a, a, tak už jsem letos mnohem opatrnější, jednak i proto, že se mi nechce po třetí, po čtvrtý bukovat znova turné zbytečně, ale zároveň jsem jako trošku optimista, takže jako pracuji na podzimních koncertech, letní koncerty doufám proběhnou, ale ty podzimní jako vůbec netuším. Já doufám, že jako v nějakým režimu to pojede. Jo? jak bude reagovat publikum, možná třeba ubyde, možná ne, já, jako, jestli přijde krize ekonomická, nebo to, to se nedá vůbec odhadovat, ale doufám, že letní koncerty, které máme s mědl naplánovaný, tak proběhnou a, a, protože by to bylo blbý, jako vydat dvě desky a pak vůbec nehrát, to by, to nevím, to by bylo blbý, no? Já doufám, že se brzo na nějakém koncertě my, lidí potkáme, co nejdřív. Moc ti děkuju, že jsi přišel na rozhovor, měj se hezky, ahoj. Já taky děkuju, čau. Jestli se vám pořád on er líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kitarice.cz.